jsem tady. Jedem, ne. Tak jde. Rychle se tady dotknout a utíkat na startovačku. To jsem fakt zvědavý. Slunce je ještě vysoko, víte, trochu fouká, takže by to mohlo být v pohodě. Tak. Asi se uvidíme na přistávačce. Protože nebudu mít čas to všechno štelovat, až budu startovat. Ahoj. A samozřejmě subscribeujte, lajkujte a pište komentáře. Ještě mě čeká prašivá, godula a javorový. Jsem asi v půlce, ne?